Kuba Mikauš, dneska nejlepší hráč, zároveň gólman týmu Rakic, utkání proti Blackhawks. Tak jak se ti dneska chytalo? Jo, bylo to dobrý. Z začátku mi šlo celkem dost střel, takže jsem dostal do takového toho odpěté pohody. Pár věcí se, když se ti nedaří, tak ti pomůže štěstí, což se mi dneska stalo, takže pár věcí mě pomohlo štěstí a hledalo se to dneska. Půjčili pár gólů, takže... Vy jste dneska ty brankářské povinnosti si rozdělili tak nějak týmově, bylo tam vidět spousta hráčů několikrát v brankovišti, co odpalovala puk nebo odkopávala puk někam do bezpečí. Čím to bylo? Já si myslím, že kluci vzadu u toho brankoviště hrajou suprově, moc nedovolou dorážky, párkrát se tam stalo, že tam byl třeba volný hráč, který dorážel, ale říkám, bylo to třeba štěstí, že mě to vypadlo a nespadlo to přímo do brány a kluci suprově zapojovali vzadu. Takže dá se říct, že třeba by si spoluhráči i po falu zasloužili? Samozřejmě, já jsem nechválil i během Rejický, vždycky řeknu, že udělají super je a myslím si, že to je potřeba. Takže tady někteří golmani křičí na své spoluhráče, jako ty uličníků a tak, tak... Tak to zase ne, spíš na ně řvu, jakože třeba Bachary, máš tam pravou hráče a tak, ne, že bych jim nadával, ale když je pochválí golman, tak oni samozřejmě ví, že udělali něco dobře a to potřeba věděli. Takže nešetří s pochvalama? Tak budu třeba chválit ještě víc, ale já si myslím, že je chválím. Myslíš, že ten týmový duch už se zvedl po tom, co jste měli takové slabší období v prosinci? Tak... Já si myslím, že ten týmový duch tam byl pořád. Tam se prostě akorát, tam se akorát prostě nedařilo, prohrávali jsme třeba o gól a málo se nám dařilo střelovat branky, což teďka už posledních pár zápasů neplatí. A to myslím, že všechno, jaký je rozdíl mezi tím, jak jsme hráli v prosinci a branky. Tak jo, ještě něco, co chceš někomu vzkázat? Děkuju spoluhráčům samozřejmě, že super mančák, takže jsme asi vyhráli. Tak jo, díky. Zbyněk Kicl, dneska nejlepší hráč týmu Blackhawks, utkání proti Raketám. Tak podívej se do kamery, místo na holky. A jak nám zhodnotíš dnešní zápas, jak jsi zahrál? No tak jakože vůbec jsme se na to necítili, abych pravdu řekl. Mohli jsme se sejít a dali jsme to sice nejvíc. Říkáš, vůbec jste se necítili, čím to? Nějaká ztráta koncentrace, nebo jste měli nějakou týmovou party včera, nebo? Týmová sešlost, jakože. Jo takhle. Takže jste ještě dospávali do pozdních odpoledních? Ty, co mají chodit, nechodí a... Aby to platilo pro všechny, co poslouchají, aby ty nejlepší hráči chodili pravidelně, no. Ale museli jsme si půjčovat ostatní hráči, které třeba vůbec neznáme. Pak si nerozumíme na lidi a všechno zjišťujeme až v poslední třetině. Dneska, co se gólu týče, to vypadalo dlouho jednoznačně a přitom tam byly obrovské akce, obrovské šance na vaší straně. Co chybělo k tomu gólu? Asi štěstí, tak jak to bývá. Co vám k tomu trenér říkal potom? No teda samozřejmě chválí, když nám to nejde, že jo? To by nás nějak motivoval. No jo. Co ty osobně, vybavuje se ti nějaká akce, která se ti dneska fakt povedla? Jo, něco... vlastní gól v Brusle. Takže to hodnotím jako velmi kladně. Co na to říct? Asi nic. Ještě něco, co chceš vzkázat fanouškům? Víc fanoušků a fajnek. Tak jo, díky. Taky. Jiřího Toupalík a Karel Husák, trenéři dnešních dvou týmů Rakic a Blackhawks. Tak pánové, jak nám zhodnotíte dnešní výkon? Začneme u týmu, který dneska vyhrál? Jo, super. první třetina si myslím, že byla hodně vyrovnaná. Že jsme nezasloužili tu první třetinu vyhráli 2-0, podle mě, že tam soupeř nějaký góry měl určitě dát. Ale Kuba dneska pochytal a taky jsme měli hodně štěstí, musím přiznat. Jinak kdyby to ta třetina, kdyby možná soutoř vedla, by to bylo spravedlivější. Tak jsem kluky musel trošku probrat, aby nepřestali úplně hrát. A myslím si, že druhá a třetí třetina už se měli pod kontrolou. Soutoř samozřejmě měl tam nějaký šance, ale říkám, Kuba dneska byl bezchybný, podržel ten tým. Naopak my z těch šancí, co jsme měli, tak jsme dali většinu těch gólů, takže si myslím, že jsou úplně jako, že to výsledek zasloužený. Karle, co ty, jak jsi to viděl? První třetina souhlasíš s kolegou? No, asi bych to nebral jako po třetinách. Jo. Bral bych to tak, že jejich branka dneska zachytal prostě výborně.
a my jsme nebyli schopni se nějak pořádně střelecky jako prosadit. Jo, bylo tam během jednoho střídání ve třetí třetině, jo, jsme měli během toho střídání 3 šance v brankovišti dát půl z bodu A do bodu B, což je já nevím 10-20 cm přes tu brankovou čáru, a to jsme prostě nebyli schopni. Jo. Takže byla to nějaká taková střelecká impotence. Bohužel jsme nějak toho brankáře jakoby nepřekvapili, bylo potřeba toho brankáře rozhýbat, dávat tam nějakou přihrávku přes rosu, střílet z první, to se nám nedařilo, naopak beci, nebo když beci se dostali k puku, zbytečně natahovali, soupeř šel na bloky a bohužel před tu bránu se to nedostalo. Jo. Co se týká těch šancí, myslím si, že jsme jich měli jakoby hodně. A v té druhé třetině se to hlavně zlomilo, tam si padl ten čtvrtý gol, myslím, že ano. Tak tam jsme na chvilku padli, jo. Bylo to nějaké 4 minuty, kde jsme nebyli schopni se toho zápasu chytit, protože měli jsme tam pořád tu debilní nulu. Jo. A věřím to, že kdybychom se chytili v první třetině a ten zápas by byl vyrovnaný, nebo prohrávali bychom být třeba o ten jeden gol, možná i o dva, tak jsme schopni jakoby se soupeřem držet krok, ale jakoby největší krizi vidím v tom, v té nule, která nás držela po většinu zápasu, jestli to bylo 55 minut asi, ne, že tady se to bude kratší, ale prostě chytili jsme se nějakým jedním gólem na konci a to už je prostě pozdě. Takže myslíš, že psychologie dneska? A samozřejmě, to je jedna strana mince a druhá strana mince je, a budu férový, řekl jsem to tam, bohužel náš brankář nás nepodržel. Zas na druhou stranu dostával nějaký góly z předbrankového prostoru, měl to podržet, tempu, vypadávalo to z něj a naši beci mu zase nepomohli s tím, abychom to rychle odklidili. Pak nějaký ztracený půl zbytečný ve středním pásmu, další individuální chyba a už se to sype. Jo, ale myslím si, že za jiné okolností a třeba i trošičku jiném složení můžeme vyhrát. Jirko, na tebe mám 3 otázky na konkrétní jména. Je to Michal Domby, dneska neskutečný výkon s hat-trickem. Myslíš, že mu takhle sedí ta lajna, ve které je teďka? Druhá otázka, já to už rovnou zrychlím, ať můžeš jít potom na zápas. Je Roman Němčák, kdy se očekává návrat do sestavy? Tak první otázka. Domba, až byl 7 zápasů bez gólu. Myslím si, že on je takový, že na to hodně myslel. A strašně ho zvedl ten gol z Bury. Když si tam s návrcem řekli, prostě návrc mu řekl, ať střílí, zkusí na bránu, že by to když tak dorazil, asi nečekali, že by byl přímo gol. Pak na něm bylo vidět, že má úplně chlučinou, ožil a ten zápas mu vyšel, pak dostal tam krásné přihrávky na ty góly, takže super, já jsem rád za něho, že se konečně takhle chytil. Co se týká té celé lajny, tak nemám vůbec potřebu jim měnit. Oni jsou na sebe teďka si celkem sehráli, jsou na sebe zvyklí, komunikují spolu na střídačce na ledě, za což jsem rád. A Roman má problémy s kolenem, říkal, že zkoušel nedávno být na ledě a čekal to lepší, takhle. Takže když se vrátí, je otázka samozřejmě, já na něho nebudu tlačit, aby nepřišel na led a koleno si úplně neurval. Jo. Takže to je na něm, až se bude cítit úplně 100%, až on to nebude limitovat na ledě, tak bude hrát. Já tak trošku doufám, že třeba to play-off bude moc. A když ne, no, tak zatím si musím poradit s tou sestavou, když máme takhle 4 hráče, včetně jako Romana zraněný, takže buď se vrátí, bude to plus, nebo ne, nic se neděje. Ještě jsem říkal 3 otázky na 3 konkrétní jména, zmínil jsem 2. Co Jirka Vévoda, prožívá sezónu svých snů? Jirka se vrátil z Floridy, tak hraje jak Barkov. Nic tomu nemám, hraje dobře. Celá lajna. Dneska teda v jiným trošku složení než minule, bez Tomáše Holubce, ale Dominikem. A líbilo se mi to. Kluci si pomáhali po rozích, zdvojovali se, měli tlak do brány, šli si pro odražený puky. Ke konci už tam byla nějaká pěkná kombinace dokonce, což není zvyklý, většinou se snaží hrát se nejjednodušeji. Ale hráli dobře v útoku, i v obraně. Dneska trojka hrála velice dobře. Karle, na to mám taky otázku personálního zaměření. Existuje tady limit na to, že hráči musí mít odehraných 8 zápasů, aby vstoupili do playoff. Playoff se blíží. Hlídáš to nějak, sleduješ to, nebo se ještě nedostal do takové loupky? Takový otázky. No, samozřejmě, že hlídám. Nehlídám.
Tato informace, dá se říct, je pro mě naprosto nová. Novinkou z minulého týdne teda, pravda, z minulého týdne. A já musím říct. Samozřejmě já jakoby tu účast těch hráčů úplně nemůžu nějak asi jakoby ovlivnit, si myslím. Takže pokud oni to chcou hrát, tak se musí snažit o to, aby v těch zápasech byli, aby tady tuto podmínku prostě splnili. Tak jo, ještě něco, co chceš dodat, nebo? Ne. Díky za rozhovor. Já tak.